Jitková, jsem tady za kolegyně Radní pro územní rozvoj Alžběta Jitková, protože se všichni ptají, jak to s námi, tak nejsme příbuzné. Ráda bych se podělala ne o starý stávající územní plán, ale o zkušenost s projednáváním nového územního plánu, která byla, řekněme, taková, nechci, velice rozpačitá. A dovolila bych si začít otázkou, jestli jste se už jako městské části nebo občanská sdružení zúčastnili nějaké zkusky, kde se o metropolitním plánu mluvilo. Jestli byste mohli zvednout ruku těch, kteří už tady byli přítomni toho projednávání, a nebo nějaké zkusky prostě z kanceláří metropolitního plánu. Tak děkuju. Tak můžeme si už tak vyměnit navzájem tu zkušenosti. Tak v současné době tedy působím jako zastupitelka na městské části Praha 4. Přišla jsem tam z občanského sdružení, Čtyřka občanská, působila jsme tam nějaký proto předtím. A první zkušenost tedy s metropolitním plánem byla taková, že vlastně dodnes úplně nám není jako občanskému sdružení jasné, jestli nějakým způsobem vzal metropolitní plán nebo ta kancelář metropolitního plánu na vědomí připomínky našich občanských sdružení, které jsme podali, protože během toho projednávání a připomínkování se vyměnila politická reprezentace a od té doby ty informace k nám stejně neproudí jaksi s výše rozměru. Někdy teď si nejsem jistá úplně přesně, v květnu proběhla schůzka městské části s kanceláří metropolitního plánu, s tím, které se kancelář už připravila pro nás takový nástin, mapu, jak si představuje, že metropolitní plán bude vypadat. A tam tedy hned v počátku došlo k prvnímu střetu, protože my jsme řekli, že jsme rádi, že to vidíme a rádi bychom se to odnesli domů. A abychom se na to mohli podívat, prostudovat a pak vám k tomu říct své připomínky. No a bohužel tedy hned ten začátek byl takový trošku kontroverzní, protože oni řekli, že to nemáme nárok. Jak jsme nic? No právě, tak. Že mají právě rozbor, který jsem požadovala a nedělám ho, takže ho budu žádat jako občan podle zákona 106, protože když nám to nestýpili tam, tak nějaká cesta přece jenom bude snad kolona. No a potom tedy ani půjčit na pár dní, kdybychom si to prohlédli a s takovým jakoby řekla bych až jako nepříjemným způsobem řekli, no tak si to teda vypočte. Což mi přijde vůči starostové městské části, která má 30 000 obyvatel, je to de facto páté největší město v republice, tak je jako až arrogantní přístup. Lokality jsme tedy, mapu jsme nedostali, ale nicméně viděli jsme na tom spoustu věcí a zkušenost tedy městské části s tím je, že už teď, aniž bychom si z toho tedy pořádně něco pamatovali, protože to bylo velice rychle, tak tam je prostě spousta nebezpečných míst. Není úplně jasné vymezení jejich lokalit, protože na Praze 4 vymezili lokalitu Michle a lokalita Michle je území, kde se nachází velky, kde se nachází panelové domy a kde se nachází takové velice užitečné rozvojové území bývalé michalské pekárny. A to všechno hodlají popsat jako jednu lokalitu, prohlásili, že to je heterogenní lokalita a tím popisem té lokality je to údajně zvládnout. Když jsem měla možnost vidět jaksi první popisy lokalit, které jako z jejich ruky vyšly, tak ty popisy lokalit byly na několik vět. Takže mi není úplně jasný, jakým způsobem budou popisovat lokalitu, kde mají takhle různorodou zástavku. Chybí nám tam samozřejmě regulativy, protože popis, že tam je třeba rola nebo zástavba, tak to nám nic neříká. Takže nějaké přesnější určení, co se smí stavět, kde se to smí stavět, jak to smí
být velké, jak to smí být vysoké. Chybí tam koeficienty dostavěnosti. Z těch dalších věcí tedy to je, řekněme, taková jako benevolence zacházení se zelení. Není mi úplně jasné, jakým způsobem teď se staví kancelář metropolitního plánu k zelení, protože zdá se mi, že ustoupili, že už není tedy jedna jediná barva zelená. Že už připouštějí například možnost různých typů těch parků, různých teď už i zelených ploch, které nejsou přímo parky, mohou být i takové divočejší a přesto to není volná krajina. Ale stále ještě ten popis úplně mi není jasný. Takže chybí nám tam rozhodně tedy popis té zeleně, konkrétně tedy izolační zeleň, kterou postrádáme, protože vedle těch našich silnic, jako je Vídeňská nebo 5. května Jižní spojka, tak tam prostě ta zeleně naprosto nutně musí být. Ty protihlukové stěny nebo jejich protihlukové stavby dokonce, tak ty prostě jsou krásně přenosné. No, zkušenost další asi z těch poznámek, co jsem si připravila, je taková, že zřejmě neznají úplně přesně území, která popisují. Některá území prý viděli, ale když jsem se ptala na to, jakým způsobem oni dospívají k názoru, že tam na tom území má být to nebo to, tak vycházejí tedy z územně analytických podkladů, vycházejí ze stávajícího územního plánu, no a v některých případech to území vidí. Co tedy ne za městskou část, ale za občanské sdružení, protože my jsme se účastnili tedy pro jednání s kanceláří metropolitního plánu, ještě jako občanské sdružení, tak mě trochu překvapilo, že nemají v úmyslu brát na vědomí občanské iniciativy v místě a řekněme nějakým způsobem uvažovat o tom, že by tedy vyšli vstříc i těm iniciativám. Konkrétně tedy naprosto drsně paní Hanice říkal, že občanská sdružení nejsou pro ně partner, že pro ně partner je jediný tedy městská část. Což mi přijde tak jako trochu špatně, proto jsem se taky ptala na ten manuál participace, jestli jsou nějaké podrobnosti, protože občanská sdružení rozhodně není možné v takovém případě pominout. My máme to štěstí, že my jsme začínali jako občanská sdružení a teď jsme na radnici, takže tam prostě všichni spolupracují, ale jsou městské části, kde ten zájem občanů, no ten zájem občanů, prostě reprezentovaný občanským sdružením, tak ten bohužel tedy asi není tak moc slyšet. No a skončila bych ještě jednou otázkou, jak se hodá? No. Tak, co měla? No, myslím, že to je trošku, které se mohlo mi zdát, tak úplně. Všechny podněty, které do toho metropolitního plánu přišly, tak já nejsem šla se, tak jsem dělala územáře pro Praha 20, 21, celý ten východ, až tam dozadu v Lodě, jakékoliv, za celé tohleto území jsem měla. Takže tam jsem poměrně hodně s městskými částmi jako spolupracovala, tak jako spadně vysáží, že se vztahy mezi sebou. Takže jsem je jako vedla k tomu, aby maximálně se tu metropolitního plánu vyjadřovala. Takže některé ty městské části si dělaly jako docela dalekosáhlé rozvahy k tím jednotlivým, už se i ty lokality pojmenovávaly nějakým způsobem. Takže opravdu paní architekt Hajc, to jsem osobně kontrolovala, tam ty desky na ty jednotlivé části má a všechno do toho dává. Potom, když přišli i jako jednotlivci, tak jsem říkala, pošlete to do metropolitního plánu mě na vědomí a já z toho tam je tím, že to tam ještě jako mi donesu z kanceláře odpory plánu. Takže
to opravdu jako chodilo, to tam všechno oni měli. Oni tvrdí, že ty věci jakoby zapracovávají. My když jsme tam byli, jako městská část na tom předvedení toho metropolitního plánu, no trošičku to bylo takové jakoby překlad pro ně asi dneska dalejský den, protože oni si říkali, aby ten metropolitní plán si jakoby rychle pak jakoby projednal, když bude představen ten návrh, že jo, tak si uděláme jako předsetkání. V rámci toho předsetkání, že to bylo to, čeho jsme se účastnili, my s tím vlastně seznámíme, ale nic jim nedáme, že jo. Mě tam třeba vadilo, že tam nebyli přizvaní jako příslušní muzeumáři. To jsem považovala jako za velikou kruž, že jsem říkala, ten muzeumář je ten, který komunikuje. No, veškeré informace, no, ten má vědět úplně ovšem. Jak je možné, že u tohoto jednání prostě já nemám svoje patulky, který mě tady budou poslouchat, co říkám, a budou při dalších jednáních prostě vidět a ty zájmy, ty městské části vlastně potom jakoby hájit. A při těch dalších, jako zpracování, to tam nebyly a opravdu mi i dali docela jako ošklivý dopis, který u toho metropolitního plánu přišel, že nejsou jakoby přizvaní. To mě to bylo jako pod číslo, takový byl špatný. My jsme potom měli, tím, že se s nima znám, tak jsme měli trošičku jako nadstandardní přístup, malinko v tom, že to nás nebyly tak úplně zlý, protože to se byla hodně taky jako nepříjemná. Takže jsme si celkem o tom dlouze popovídali. Nicméně, co jsem si z toho přinesla. Myslím si, že je možný, je to, co člověk zachová v té hlavě, následně je oslovovat. A když to zadání vyjde, tak mu tam ty věci pořád ještě jako vysypat. Vyvolat se další zkusku, prostě jakoby je tlačit. Protože oni v podstatě, jestli si to udělali jako před, jestliže ten metrůk, jestli ten metrůk mají práci, se teprve potřebujete hodně podporu městských částí. To znamená, vyberte to, co vám říkáme, aby potom se to od nás nebylo zablokované, my jsme vás potom jakoby podporovali, že jo. Takže jestliže oni skutečně to takhle mysleli a takhle to nastavili, tak by teď měli tu spolupráci jako vyžadovat. Jenomže on je rovnou trošku jako hysterický, on je prostě trochu profesor, že jo. A teď tam hráši ty profesorské maníry, což prostě jako dobře není. Když si prostě, že to říkám tak zcela upřímně, tak si prostě trošku pan architekt Koucký jako vyškodí, jo. Protože on nechce připustit to, že vlastně všichni mají právo na toho nějakým způsobem, byť toho děláme. Když si dělal minulý územní plán, tak to přesně takhle bylo. Každý měsíc podívá rada hlavního města příslušné radní na kontrolu. Prostě probíhaly běžně ty kontroly, ukazovalo se, co se dělá, jak se dá, jak se postupuje a proč to zvolnilo se. Takže to je běžný postup. A druhá věc. No tak ještě není, no. To by necháme zatím, jo. Ale další tomu by měl následovat totiž další krok, o kterém se mluví a možná, že nastane. Teď jsme měli teda to první projednání. A jestli vám říkali, že na podzim bude další, mělo by být. U nás na kampaně s tím přišli, kteří se toho účastnili a říkali, že by mělo být. Ale máme problém s tím, že nám došlo ke změně na radnici politické vedení, to znamená ten první okolo, který byl daný, uzmu málo to dlouhý, ale my s tím máme problémy, protože zahušťoval, ale je problematický. To znamená, nebo tam šel na nás, tak ten dal jiný názor a jiný vyjádření. Že jo, ale není zpětná vazba, tím, že jakoby čekat, že se to někdo tam metodové někdo zapisoval, aby to bylo čerpný nabídené, tak máme obrovský problém s tím, že nevíme, jestli to, i když se to předávalo v nějaký písemný formě, nebo to vykonovalo, dělalo, tak není jako jistota, že to, co ta ambit, my jsme schopni, i když starosta nebo ten podělal území na podobo, mít prostě podobil. Jak se nemluví o tým participaci, jo. Já jsem byla v pátek, běžela zvučná dneska, kde byly zvaný lidi, já jsem se tam nějak dostala podivným způsobem, ale bylo to zajímavé. Mně připadá, že zase to je takový nějaký únik, aby odvedli pozornost lidí, protože teď běží územní plán, nebo metropolitní plán, který se projednává a tady se dělá souběžně metodika, která bude hotová, až ten územní plán bude projednaný, ale my, jako my, to jsme občanský sdružení. Já jsem taky člen občanského sdružení, jsem ve státní správě a jsem pánovi týka zastupitelkou. Takže my to jsme si odpracovali a jak se má participovat, ale tam jedno dělat jako manuál, aby se někdo podle něho uměl čárku, ale oni chtějí, aby byla úspěšná participace, a nikdo mi neřekl, co ta úspěšná participace je.
a je to papír, je to na těch dál, jestli se to dá zveřejňovat nebo nedá, protože to nějaký, že to ještě není hotový a bude to až, a tohle bylo jako projednání, co, jestli se nám to líbí, nelíbí, já byla tam právě asi 20-20 lidí z různých reálných úrovní, já nevím, takže mně to připadá, že je úplně oddělený a mám pocit, že se dělá tohle jako bukem. Asi způsobem metr kvalitní plán jede, ale místo, aby oni řekli, že teda se bude participovat, tak oni prostě tu participaci absolutně nemůžou, protože správně já jako zastupitelka, když se ptám pro naši, bych měla vědět, co jste dohodli, co jste tam nechali a co si oni zapsali, protože bude na podzim jednání. A my máme problém, jestli to, co my jsme tam řekli, tam bude. Protože my to, jak to říkáte, my to potom budeme negovat a budeme se prostě dohadovat. Tak mě teď tady, jestli opravdu někdo tady ten metropolitní plán vůbec se schválit, nebo jestli tady někomu vyhovuje to, že se běží. Prostě úpravy, změny, starý územní plán a tenhle pro někoho je to úžasný jako zdroj peněz na městování. Jako... Víte co, on teda Vanikovský, on prostě se to trošičku, jako se uvědomil, že dělá takové státní podniku a že nedělá v soukromé firmě, ale se chová jako měl soukromou firmu, jako by nad tím měl prostě... Podle mého participace je, že tu zřejmě prostředku, tak na tohokoliv, jakákoliv těla, jako by měla jít, a já jsem byla už tím abičkům na nějakou, že mě to zajímá, tak nikdy oni nejsou schopní, prostě vždycky se volání, a to mi připadá, že v rozkolu, s tou, ať si u něj manuál nemůže k ničemu, tady je prostě bez úplně dotávají, když mají zájem, mají občanský družení, mají určitý, se ne všichni lidi to zajímá, že vždycky to zajímá určitou, jako prostě, když už ty lidi mají proces s těma občanskýma družíma, nebaví, aby mě zní nějaký manuál. Takže já si myslím, jak byste měli klidně atakovat Petra Hlaváčka a říct, že prostě k tomu došlo a že chcete znova nabídnout a znova potom... No to se zkouší, ale prostě jako bedřejí, prostě zase v starostá i ty lidi, kteří dole mají tisíc a jednu věc, kterou... Tak, my se to asi vznadu zhruba. Já to bude, já se omlám, já se tomu směju, já myslím, že ta zkratka je tam celkem zřejmá. Ten území tam a tak, jak to děláme, slouží k vydírání obcí. To je naprosto zřejmé. A slouží k prosazování logistických zájemů velké Prahy. Tak tyhle je zřejmé. Vy jste řekla, že jste asi o tom něco víte, já jsem teda zvěkuji, sami jsme už před 5 rokama jsme udělali studii rozvoje obce. Já osobně jsem procházel mezi lidmi, co jsme byli zbudění, jak jsme ještě procházeli, dávali jsme připomínky, myslím, že jsme se mu dali nějakou práci a udělali jsme. No. Od 5 let nebo ještě od kdy dřív ten telestén a telesta studie existuje, tak se zadala jako žádost o změnu plánu územního rozvoje a do dneška nebylo schválený. To, co jste se tam předávali, tak... Já to už tam těch věcí také, no, se potom stane s tou domů, ale vlastně aspoň dílčí, my jsme pak dále ještě teda tu studii napracovali, z toho jsem teda jednou byl na stavební komisi, že jsme to zapracovali, ty studie do tohle z toho plánu. Nicméně do postavek schválený plán územního rozvoje nemáme a v podstatě si rozumím, že to je z toho, že jsme si dovolili říct, že prostě velký okruh okolo Prahy, které je, takže se šoupnu povnitř 9 km do Prahy a prostě čeká se a vydírají se Vychovice s tím, že prostě nebude ten tady rozvojí obce právě, protože tady nefunguje něco. Takže co s tím? No, zkuste udělat vy, kteří jste dneska už teda v tom veřejný řešení na těch obcí, tak říct, oni tenhle ten metropolitní plán podle mě by měli řešit pouze spolu sítí. Ve smyslu velký kanalizace, velký silnice, velký vojvody a zbytek by si měli řešit ty obce sám. To je odpověď na to vaši Bořislavku, když je to vydírání velký kraj. Protože jestli já jsem právě 6, tak si musím řešit rozvoj svý obce sám. A v tom to je. Tak, ještě nějaký dotaz z tohohle? Tak já bych ještě měla takový jeden podnět. A to je ochrana přírody. Protože konkrétně u nás tady určitě nám tam začínají ignorovat interakční prvky a územní systém ekologické stability. Takže tohle to tam třeba vůbec není. Pak je tam problém s tím, že pozemky s funkcí lesa jsou zahrnuty do veřejných prostranství, což by nebo nemělo být. A spousta těch území se v rámci těch jejich lokalit ocitla v zastavitelném území. Takže jestli můžu přečíst aspoň část,
chráněná krajinná oblast, dostala se do zastavitelného území 55 hektarů. U SESu se tam dostalo celkem 1257 hektarů. No a všech těchto těch různých zelených ploch, které jsou předmětem nějaké jakékoliv ochrany, tak tady není to celková částka, takže celková výměra. Nemám to tady celkově, ale prostě ta čísla jsou strašná. 29 hektarů, 55 hektarů, 2573 hektarů, 1895 hektarů a tak dále. Takže ještě tohleto si myslím, že by bylo možná předmět nějaké zvláštní pozornosti a možná třeba ze strany Afriky. Konkrétně tedy, jakým způsobem se vypořádat s těmito územími, co tam ještě nemají. Já to docela rozumím, že lidi se dostává do dospělých problémů, protože spoustu se vyhlašují dětci dvou úřadů. Je to dětci ochrany přírody, která je vymezuje a schvaluje je de facto v rámci územního plánu. To znamená, jestli si to vyhlíká dobrá ochrany přírody, to znamená končí ten magistrát. To znamená, první cesta je dotázat se, jak je možný, když původní územní plánu by územní měli vyhlasovat jako nezastavitelné. No, tak už tam poslali své připomínky. Tak znamená, to koordinovat to s orgánem ochrany přírody, jak teda my se tomu tváří. A potom podle toho, jak je to stanovisko, tak si to napadnou, protože jako, ale zároveň i můžeme spolupracovat s tím orgánem, který je vyhlašuje. To jsou tomu metodiky, já bych, že prakticky poprostý problém, protože už je starý územní plán, 99. roku bylo, protože je tady vysoká zastavěnost a prostě musí se jít, že jsou biokory do biocentra, měl by to být nějaký propojený spojení, je to škaze, opravdu poprostý problém tohle do cíle. Proto je i často spojený v takovém územního plánu, ten systém ekologický plochy s územníma pochávat, zeleně za to k, a už teď je i plánech někde daný, že tam někde je červená a zelená, že jakoby, že to jsou dvě funkce a v reálu, že to se staví úřad, že přidá se prostě tomu, podle mě odnačí jako připomínka, aby se tyhle ty bloky už se dostaly do nezastavitelné to prostě. A já dávám to já. No tak určitě, že jo, ale já jsem myslela spíš na takový nějaký spojený zase. Že jako takovou nějakou koordinovanější akci. A v území městské části, které se to týká, minimálně. Takže tak. Já už žádnou další připomínku k tomu, ale mám. Děkuji za pozornost.